Ale tohle se nedá dělat. Normálně říkám, jsou slávy a všechno. To je jako nějaká ženská erotika, ale no ne, snad ne. Já s tím bych vůbec to něží pole nespojoval. Tohle ryba na ulici. Tak si aspoň neděte. To snad nevrstne. Nebo to půjdu s nějakým nekroteňákem. No tak. První element hiphopový kultury. No ale jo. Tak to je prosím vás nereaktivo. A DPM vždycky přichází na půdu velice sebejistědlivá takhle. Jo. Aha. Jo. Aha. Občas jako vyplatí se nalepit na toho repera, pak se ukážete v týpce třeba. Aha. Jo. Jo, tak to je první element, jo. I na to další je samozřejmě DJ dělá DJ, prostě tam máte ty gramofony, videový desky starý, ještě dobrý. A má to sluchátko, si to poslechne si poslední rytmu. A pak tou šabličkou to tam pouští, jo, tak to je takhle třeba jako nějaký... Jo, tak to dá třeba DJ. Takhle to jsou skreče, to jsou takové skvělé, já to se musí umět. Ale dále další úkol DJ je ten dávkem si udržet ve varu, jo. Takže třeba říká a teď to se rozdělí, jo, hecuje ten návodka. Všechny holky tady toho klubu řeknou všechny holky toho klubu. A je to hlavně, abyste jako, já se na to nadívám. Já se na to dívám. To je třetí element beatbox. A to spočívá v tom, že stojí maník, má mikrofon a dělá do něj zvuky. Jo, to se dalo se soudu. Další věc, grafiky. Jo, to už je čtvrtá věc. Grafiky. Jo, tam je důležitá postava, ten se jmenuje Checker. Checker jako hlídač, jako hokej, jako Čeku, jako dívej se, jo. Tak to je takhle. Tady je grafik, tady někde. Vole, hlídej. Ty vole, to tak jak všechno něco. No, a závěrečný báj z elementu hip-hopu je takzvaný jako breakdance. A ti, co ho dělají, se jmenují B-boys and B-girls. To je jako to B, jako breakdance na začátku toho slova. Jasný? Jo, no tak prostě to jsou dvě skupiny.
vy, ale mezi sebou bedlo, zase ty slovo, to je jako bitva. No to je právě, jo. Je ta urbaničej hraje, jo, je tam, a je to jeho